při dnešním dalším utkání naší juniorské ligy ve Varnsdorfu by jsem chtěl hráče pochválit za převážně za první poločas, ve který se nám podařilo spoustu situací prakticky po celé ploše, kde jsme dokázali dobře založit, dokázali jsme se dostat přes takový roztrhaný presující blok soupeře a podařilo se nám poměrně dost situací při té přechodové fázi dostat i do ohrožení branky soupeře. Všechno toto naše snažení, myslím si, že hodně pozitivní, bylo korunováno gólem ve 36. minutě, kdy po hezké přechodové fázi a kombinaci na pravém křídle po centru na zadní tyč uklízel míč do branky Kolmistr. Dokázali jsme zvládnout jak začátek, tak konec toho poločasu, tak aby jsme soupeře dobře drželi od brány a dokázali jsme dobře podržet balón, tak aby soupeř vůbec v tom nemohl být nebezpečný. Čekali jsme v druhém poločase, že soupeř víc přitlačí, že ten svůj presující blok víc zkonsoliduje, takže jsme udělali takové opatření a nastavení, kterému měli hráči přistoupit, tak aby jsme dokázali míč dostat více do hry. Ale ani jednou to nezahráli přesně tak, jak bychom chtěli. Byli jsme bojácní v rozehrávce, ani jednou jsme to nerozehráli a spíš jsme se přizpůsobili takové nakopávané hře soupeře, ve které jsme vůbec nemohli být úspěšní, protože kde my chceme být úspěšní a kde nám to jde, to ukázal první poločas a k tomu jsme se ale v druhé půlce vůbec nedostali. Míček, který jsme dali nahoru, ať jsme je dobrali nebo nedobrali, tak pokud ho měl soupeř, tak jsme zůstávali neustále pod tlakem a pokud jsme získali balóny, tak jsme v tom potom zisku byli takový neklidní a dost nepřesní, takže znovu jsme dávali balóny jenom na prostor, ale dost nepřesně pro soupeře, který nám to hned vracel zpátky jednoduchým nákopem. A v té své zkušenosti se nám kolem pokutového území, dařilo vytvářet dost standardních situací, ze kterých byly hodně nebezpeční. Vytvořil si dvě dobré příležitosti ke skorování, nedal jednu penaltu a v 90. minutě, když šel do pokutového území ještě i brankář, a my trošku horším postavením naší zdí, když jsme byli přečísleni, protože v 85. minutě dostal jeden z hostujících hráčů červenou kartu, tak jsme nedokázali dobře pokryt jejich stěžejní hráče, kteří se dostali do usměrnění míče ze zadní tyče zpátky před branku a hostující brankář nám na zadní tyči vždycky v 91. minutě vyrovnal. Takže v tom druhém poločase se nám prakticky vůbec nepodařila hra. Nebylo tam nic, co bychom chtěli, jak bychom se chtěli mi hrou přeprezentovat. Soupeře jsme vůbec neohrozili zakončením do branky, breakové situace, které jsme si vytvořili a dostali jsme se k pokutovému území, tak jsme nedohráli tak přímočaře, aby jsme toho soupeře dokázali překonat a zkusit případně zvládnout ten zápas do vítězství, tak aby jsme z toho měli všichni radost a soupeř za tu aktivitu při těch šancích si to vyrovnání ve finále zasloužil a mohli jsme být rádi vůbec za to, že jsme ten zápas zvládli tak, jak jsme ho zvládli a budeme muset si počkat na vítězství do nějakého dalšího kola. Věříme, že to bude co nejdříve.